Byl to okamžik lehké zavrávorání, po kterém následoval pád ze 4metrové výšky. Bolestivý pád do ledové vody jen proto, že chybějící zábradlí nahrazovala obyčejná igelitová páska. Zraněná žena v tuto chvíli leží na áru liberecké nemocnice a bohužel stále nemá vyhráno. Pacientka utrpěla vážná poranění hlavy a páteře, byla operována a její zdravotní stav je vážný. Kdo za to může? Kdo udělal chybu? Viníkovi hrozí trest za ublížení na zdraví z nedbalosti nebo i za těžkou újmu. Trestní řízení vedeme zatím proti neznámému pachateli. Samozřejmě budeme zjišťovat konkrétního viníka, který nedostatečně zajistil chybějící zábradlí. Komunikace je v majetku statutárního města Liberec. To se ale brání, že nijak nepochybilo. Jsem přesvědčený, že jsme nepochybili a zabezpečení bylo v souladu se zákonem o pozemních komunikacích. Nebyl důvod předpokládat, že by mohlo dojít k nějaké takovéto události. Zcela nepochybně vlastník komunikace nepostupoval správně, tak aby ke škodě nedošlo. Pevné zábradlí bylo v místě nutnou bezpečnostní překážkou, proto by poškozená měla uplatnit náhradu škody na zdraví a na věcech vůči vlastníku komunikace. Kus starého zábradlí na nábřeží v centru Liberce chybí od 22. dubna. Až po včerejším neštěstí nechal liberecký magistrát provizorní igelitové pásky doplnit pevnými zábranami. No teď už je to o něco lepší, no ale jak tam byly jenom ty fáborky, tak to je hrozný. Na nic nejsou peníze, jo. A přitom tohle je dost frekventovaný místo. Chybějící kus zábradlí magistrát slíbil doplnit do 4. května, ale zřejmě se rozhoupal až po včerejším neštěstí. Jana Šrámková, Prima FTV.